23. mina zprava nebo 23. mina zleva. Víš určitě, kam jdeme? Samozřejmě, že vím, kam jdeme. Kolem téhle miny plaveme už po třetí. Ale prosím tě, všechny vypadaly stejně. Kdepak, tahle má snímač otisků ploutví. Opatrně. Připravte se na identifikaci očních zorniček. Totožnost potvrzena. Zdravím, ryby. Věnujte prosím pozornost následujícím záběrům. Vidíš něco? Ne. A ty? Jak vidíte, tyto snímky jsou příliš šokující, než aby je mohla shlédnout široká veřejnost. Nedokážeme je ale před tiskem utajit nadlouho. Poslední z pohřešovaných osob je Virgil Krab, mladší bratr šéfa Kraba, známého multimilionáře, podnikatele a repové hvězdy. Pokud se zpráva o jeho zmizení dostane ven, hrozí, že Krabí komunita pozvedne zbraně, nebo přinejmenším klepeta. Podle našich předpokladů stojí za těmito únosy proslulý sériový rybář Jack Vytahovač. Bohužel toto je zatím nejkvalitnější fotografie, kterou se nám podařilo získat. Vaším úkolem, pokud jej přijmete, je najít Virgila Kraba a vrátit ho nebo aspoň jeho krunýř jeho bratrovi, šéfu Krabovi. Od pana Kraba se dozvíte další údaje o tom, kde byl Virgil naposledy spatřen. Jako dopravní prostředek dostanete k dispozici supertajné agentské vozidlo, které je v tuto chvíli v tajném ukrytu u velkého bariérového útesu. Jako obvykle, pokud budete vy nebo někdo z vašeho týmu zajat nebo zabit, organizace se od všeho distancuje. Tato zpráva se zničí za 5 sekund. To jsme stihli doplavat z Mariánského příkopu k velkému bariérovému útesu za 20 minut? To je ono? Myslím, že ano. Ach, bože. Pustíme se do práce. Ahoj, jsem agentka Týna Gapiová. Můžeš se mnou pohybovat po místnosti šipkami na klávesnici nebo pomocí myši. Ve všech misích bude cílem dostat se ven z místnosti. Musíš najít způsob, jak bych mohla projít otvorem na pravé straně. Pohybovat se mnou můžeš pomocí šipek na klávesnici. Nebo prostě jen ukaž myší a klikni. Tyhle staré počítače stále padají. Dobrá práce. Teď bych ti ráda představila svého partnera. Tohle je můj partner, agent Max Flounder. Neříkej mi Maxi. Nemá rád narážky na svou váhu. Přepínat mezi námi můžeš mezerníkem na klávesnici. Nebo můžeš toho z nás, se kterým chceš pohybovat, vybrat pomocí myši. Podívej, Gapiová. To je starožitné rádio. Ale co tu dělá? Obávám se, že tohle je naše moderní komunikační vybavení. To myslíš vážně? Počkej, až uvidíš naše počítače. S ocelovými trubkami nedokážu pohnout, jsou na mě moc těžké. Flaundre, mohl bys prosím posunout tu trubku? Vidíš, někdy je moje váha taky k něčemu dobrá. Díky, Flaundre. Vidíš? Jsou to svaly, ne tuk?
Tak vypadá týmová práce. Hej, počkej na mě. Počkám na tebe v příští místnosti. A jsme venku. Tohle vypadá trochu složitěji. Už víš, že umíme předměty zvedat a tlačit. Můžeme také předměty zvednout a přitom je posouvat. Nepouštěj to na mě. Nejenže nemůžu s ocelovými trubkami hýbat, nemůžu je mít ani na zádech, pokud je zároveň nedrží flounder. Zabilo by mě to, kdybych je měla držet sama. Tím chceš říct, že v této místnosti budu muset udělat všechno sám? Všechno ne, pomůžu ti s tou klikou, abychom si to ujasnili. Jediné předměty, se kterými nemohu hýbat, jsou ocelové trubky. Všechny ostatní předměty zvládnu bez ohledu na to, jak velké nebo těžké se zdají. Proč je služební auto plné ocelových trubek? Kdo je sem dal? Nebo bych se měl ptát, co je sem dalo? Floundre, tohle je jen služební auto, žádné spiknutí. A proč se tedy nemůžeme dostat ven? Ten flounder a jeho konspirační teorie. Přesto má ale občas pravdu. Tohle vypadá slibně. Po té předchozí místnosti malé osvěžení uvítám. Dávej pozor, může to být past. Padající předměty škodí našemu zdraví. Možná jsme ti to měli říct. Tohle vypadá slibně. Po té předchozí místnosti... Padající předměty škodí našemu zdraví. Možná jsme ti to měli říct dopředu. Tohle je část výuky, kde se máš naučit vrátit se o krok zpět. Poslední tah vrátíš klávesou backspace. V minulé místnosti jsem ti říkala, že ocelové trubky neudržím. Vypadá to, že se nás hráč pokouší zabít. Další místnost? Zvenku vypadal tenhle Fischwagen mnohem menší. To neřeš, jsou to výukové místnosti. Fischwagen je tak dlouhý, aby se sem vešlo všechno, co máme hráči říct. Každopádně myslím, že tohle je už poslední místnost. Už znáš vše, co umíme. Dovedeme zvedat předměty a posouvat je. Dokážeme je posunout dokonce jeden druhému po zádech. To by ti mělo stačit k řešení této místnosti. Jo, teď už by ses směla dostat ven. To je moc hezké, Floundre. Ale jak se dostaneš ven ty? No, jak budeš na druhé straně, tak bys mohla... Nebo bych mohl já... Jak se dostanu ven? Prosím, restartuj místnost pomocí klávesy R, nebo vrať poslední krok pomocí backspace. Musíme nějak zařídit, aby ten hasicí přístroj nezapadl do té díry, když ho posunujeme. Mohli bychom tu díru něčím ucpat. Co teď? Pokud se nám nepodaří nějak dostat pod předmět, nemůžeme ho zvednout. Nemáme ruce. Možná bychom se mohli vrátit zpět a zkusit to znovu. Zmáčkni.
Kdo to může být? Myslím, že je to nápověda. Nápověda? Jak by nám mohla volat nápověda? Autoři možná chtějí říct, že musíme zvednout sluchátko, abychom vyřešili tuto místnost. K čemu je tu hasicí přístroj? Bezpečnostní předpis S21. Všechna vozidla musí být vybavena funkčním hasicím přístrojem. Ale... Teď už mi to jen schoď ze zad na ten hasicí přístroj. Jak? Nedostanu se tam. Co kdybychom si vyměnili místa? Myslím, že na to je už pozdě. Vrátit zpět? Jejda. Dokázali jsme to. Tomu říkám spolupráce. Jsem ráda, že jsme zvládli Fischwagen. Teď už se můžeme pustit do toho případu. Flaundre, máme tu zprávu z ústředí. Dobrý den, Ryby. Máme nová data týkající se případu Jacka Vytahovače. Skupina našich agentů pronikla do horního světa a vytahovače lokalizovali. Díky jejich obětavé práci máme nyní fotografie této teplokrevné bestie. Pozor, následující fotografie je poměrně drastická. Bohužel od doručení této fotografie do centrály FDTO nedošlo k dalšímu hlášení. Obávám se, že jsme ztratili celou plechovku našich nejlepších agentů. Poslední známé místo pobytu Jacka Vytahovače je nad hladinou, nedaleko od místa, kde se nacházíte. Najděte ho, chyťte ho, dřív než on chytí vás. Takže ten masový rybář může být třeba právě teď přímo nad našimi hřbetními ploutvemi. To máš pravdu. My máme ale výhodu, Gapiová. My totiž víme, že je někde tam nahoře, kdežto on nemá tušení, že my jsme tady dole. Tedy aspoň doufám. Nevím, jaké mají v horním světě informace o rybách. Jedním jsem si jistá. Dokud ho nechytneme, budu kontrolovat každé sousto, jestli v něm není háček. Tak, Gabiová, teď je jasné, co máme dělat. Tam někde nahoře nad hladinou je Jack Vytahovač a co se to tamhle točí? To je mořská hvězdička. Naším hlavním úkolem je dostat se z této místnosti. Hvězdičku přitom můžeme ignorovat. Hvězdičky jsou výzva navíc. Můžeme se je pokusit sebrat během řešení. Výzva navíc? Přijímám. To mi bylo jasné. Neztrácejme ale ze zřetele hlavní cíl naše... Ajaj. Dostat tuhle hvězdičku asi nebude tak jednoduché, jak se zdálo. Flaundre, nemohl bys zkusit zůstat naživo, alespoň než najdeme Jacka Vytahovače? Dobrý den, pane Krab. Jmenuji se Týna Gapiová a toto je můj partner, agent Flaundre. Sedněte si. Ryby nemůžou sedět, pane Krab. Jenom plavou. Kdy jste naposledy viděl svého bratra, pane Krab? Včera dopoledne jsem ho viděl. Řekl, že půjdou se svou kámoškou Sepíkou hrát L&L do zatopeného města.
Co je to L&L? Levels and Leviathans. Hra na hrdiny. Hráči předstírají, že jsou mágové, mečouni nebo mořské pany a bojují proti fiktivním nepřátelům. Hele, můj synovec tuhle hru hraje, jasný? Můžeme s tou jeho kamarádkou Sedlíkou mluvit? Jak to mám vědět? Tak jinak. Pane Krab, mohl byste nám říct, kde bychom Sedlíku našli? Rybu, kromě mýho brachy Virgila, ji ještě nikdo neviděl. Skutečně? Kolik let je Virgilovi? Nemohla by být Sedlíka jeho fiktivní kamarádka? Je mi šuma fuk, jestli je fiktivní nebo ne. Až se mi dostane do ruky, bude litovat, že se vůbec narodila. Tedy dobře. Budeme pokračovat v pátrání, pane Krab. Nedělejte si starosti. Určitě najdeme, co z vašeho bratra zbylo. Flaundre? Už plavte ryby a žádné chyby. Nebojte se, pane Krab, vašeho bratra určitě najdeme. Najděte mýho brachu, dám vám hromadu prachu, když mě zbavíte strachu o mýho malýho brachu. Na dveřích je nápis nevstupovat, Gapiová. Kdo to sem mohl dát? Možná někdo, kdo nechce, aby se mu tu coural někdo cizí. Je to podezřelé. Ono vlastně nezáleží na tom, který východ použijeme. Obě řešení zpřístupní obě větve příběhu. I'm Crab, King Crab. You better not mess with my two big claws. Tak dost. Jdu si pro svou kuchací kudlu. Držte svý nenechavý ploutve dál od mýho rytmáku. Rytmáku. A jsme venku. Stále mi připadá, že jsme měli jít raději tou druhou cestou. Napsat si na dveře nevstupovat, to je mimořádně podezřelé. Kdo ví, jaká nebezpečí číhají v temnotě pod námi? Příšery, démoni, monstra děsivá tak, že jediný pohled na ně vám zastaví krev v žilách. Myslela jsem si, že jen malé děti se bojí chodit do sklepa. To není strach, to je očekávání. Pojďme najít nějakou příšeru. A taky toho kraba Virgila, jsme tu hlavně kvůli němu. Pochopitelně. Nebojte se, pane Krab, vašeho bratra určitě najdeme. Najděte mýho brachu, dám vám hromadu prachu, když mě zbavíte strachu o mýho malýho brachu. Na dveřích je nápis nevstupovat, Gapiová. Kdo to sem mohl dát? Možná někdo, kdo nechce, aby se mu tu coural někdo cizí. Je to podezřelé. Hej, nechte můj stůl být. Je mi líto, pane Krab, ale je to jediný způsob, jak se dostat z vaší kanceláře. Ono vlastně nezáleží na tom, který východ použijeme. Obě řešení zpřístupní obě větve příběhu. Tady, pane Krab, podržte to. Thank you.
Ono vlastně nezáleží na tom, který východ použijeme. Obě řešení zpřístupní obě větve příběhu. Držte svý nenechavý plout dál od mýho rytmáku. Rytmáku? To je to přenosné rádio. Myslím, že jsme měli jít raději tou druhou cestou. Ale vždyť si hráči řekla, že na tom nezáleží. Nech toho a pojď. Zkusíme zjistit, proč byl na těch dveřích nápis nevstupovat. Aha, tak proto tam dal šéf Krab nápis nevstupovat. Nechtěl, abychom se dostali sem. Do stoky. Přesně tak, do stoky.